Rozhodující bylo, že Brodek si nechal ten druhý gól. Pále! Kartu! Penálka. Ty servou, dívej se, ten se pobil. Naši to nechcou snít, jen na ligování. Jste prohráli. Zemlě jsou ti u porážky asi. To se začali tam rvát. Droba vědá. Kurva, Už vám mají slabší, ale ten hokej, ale taky rajou, kdyby jsme